Přichází ženský pěvecký folklorní soubor Erteple, teda nevím, jestli to přeložím správně, ale Erteple jsou brambory. Ano, mě vždycky fascinuje taková ta, taková ta zvláštní názvy těch skupin. Tak my to třeba ve Strání máme jednu cymbalovou muziku, která se jmenuje Popremýšláme. Teďka jsou tady Erteple a podobně. Mě to úplně fascinuje, kam se chodí na ty krásné výrazy. Mohla, že bychom se jich mohli zeptat, proč se teda Erteple jmenují. Je tady někdo, kdo by to vysvětlil? Já jsem viděl Katku Kristovou, která by měla být jejich šéfka, taky vykopeme ze záhonu a pozveme ji za náma. Erteple, pojďte za náma, prosím vás. My si vás dáme možná jako hranolky na závěr, aby jsme vás trošku ohřáli a s nimi bude hrát neoveská cymbálová muzika, která je z oblasti Podluží. Katka Kristová jako šéfová. Kačenko, pojď za náma, ahoj. Já to potom předám. Kačenko, proč Erteple? No, Erteple, to vzniklo na svíci tati Marady z Slovácka mladšího, kdy folkloristky z Hodonína, které jsme dřív tancovávali spolu v soboru, jsme chtěli začít zpívat. No a vy tady jste takový trochu jiný kraj, kdy jsou tady baby takové rázné, ale u nás to tak není úplně zvykem. U nás všechny holky jmenují také jako Půpátka, Květičky, Fialenky a takové drobné. A my jsme se jaksi necítili stotožněné s tímhle názvem, protože my máme úplně jiný repertoár, jsme baby takové veselé a tak jsme vymýšleli, jak bychom se jmenovali, protože a já jsem jenom ze srandy, fakt to bylo ze srandy. Jsem řekla, co kdyby něco takového fakt jako rázného, třeba Erteple, já nevím, něco takového, co fakt bude mít jméno. A ono se to chytlo. Všem se to strašně líbilo, všichni si to zapamatovali a tak jsme zůstali Erteple. Já bych ještě tady poznamenal, že oni do té své charakteristiky mě uvedli, že vznikly na jaře roku 2015 inspirované vlnou slunečních paprsků. Já si myslím, že to nemohli psát střízlivé. A množících se zvířátek. Děvčata, vy máte ráda množení, nebo co? No, že jste vznikli jako v době množících se zvířátek. To je zajímavé, já jsem oficiálně posílala úplně jiný text. A kdo to teda přehodil? No já jsem to teda jakože původně psala, ale jsem tak psala potom už jako jiný, tak jsem říkala, všichni nás pořád vykládají, že čtou tady o těch množení zvířátek. A tak jsem napsala oficiální text, úplně jiný jsem. No ten se ke mně nedostal. No a stejně si dostala jenom ten. No ale to je možná hezčí. Že? Ale já jsem právě zase nevěděla, jak by to lidi vzali. Tak my to oficiálně na stránkách máme takto, protože tím eliminujeme lidi, kteří by si pozvali nějaký slušný sbor, úplně takový ten kopretinkový. A když si přečtu toto, tak řeknu, to není pro nás. A ti, co to snesou, tak tam jsme ideální. Tak teď jsou zvědaví, co pikantního nám předvedete, už se na to těším. No zatím nám nepředvedou nic, protože se jim ztratil kontráž. Prosím vás, jestli máte strénění někdo doma kontráše, který se jmenuje Rostia Rutar, tak mu okamžitě dejte poslední štamprlu a pošlete ho dolů. Jo? On už má hrát. A vypadá to, že Rostia nedorazí, ale... Že Rostia, takže bude neoveská muzika z Podluží bez kontráše, což je taková záležitost běžná. Rostia prej občas netrefí, tam má přijít, takže pojďme se podívat na Erteple. Teče voda kalna, hoja, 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 ja, teče voda z hor. Počkaj, Marina, napísa vína, budeš červená jako malina. Hoja, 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 ja, teče voda kalna, hoja, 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 ja, teče voda z hor. Teče voda kalna, hoja, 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 ja, teče voda z hor.
lidé málo, co sa v české zemi stalo. Udělali škodku hroznou, odřezali kapsu prázdnou. Poslechněte lidé málo, co sa v české zemi stalo. Udělali ještě více, po zimu zůli střevíce. Poslechněte lidé málo, co sa v české zemi stalo. Pananý mu 2 košule, co jich neměl na svém těle. Poslechněte lidé málo, co sa v české zemi stalo. Zahnínali po lese, sú tam ptáci, že ich vezme. Poslechněte lidé málo, co sa v české zemi stalo. Bez druhý na něho hází, němý křičí, že ho ztrácí. Poslechněte lidé málo, co sa v české zemi stalo.